Ahoj Martinku, zdravím tě, tohle video je speciálně pro tebe. Protože mi tatínek říkal, že pozoruješ prý videa tady a vždycky mě, na mě máváš a zdravíš mě. Tak jsem si řekl, že tě jednou speciálně pozdravím taky. Takže tě moc zdravím, doufám, že seš radostí maminky a tatínka, že jim děláš radost i pánu Ježíši, že seš hodnej, že se snažíš nezlobit, že se snažíš kamarádit se sestřičkama a taky, že se pomodlíš někdy. Tak moc tě pozdravuju, rád vás zase někdy navštívím a měj se moc hezky, Martinku, papa, ahoj.